Nikam. Kruger, normálne. A to vysekajte, to nemajú zema. Mamince je už dobře. Maminsku už víc nebolí. Ani tebe nebude nic bolet. Dylena, už pláveš. Ty vieš, čo ma napadlo? To je normálny zvuk, ty ste. Tak čo si to, ne? Nie, normálne, len tak. Kultivovanie po skutách. No ciba, to si ešte vybaví. To dívej na ne, dívej ty, to dívej na Já ne. to viděla. Pane bože, ty nás teď zavřou všechny. Robinu. A ty ho se vždy. Do lesa. Ja, to je páje. Ty hovado Slovensk. A čo to, tak cirkuluje? No, To fungovat na dní. Já by se naskočil. Taký romantický týždeň stráviť. Ano. Z tohoto bandou, jo? Nejakou To je pak já psychiatr. dívčinou. Taky plešatou. Klučina. Klučina. Jo, A toto čo je? Těch by bylo, už by jsme zaplnili. Tam dole už to měli. No majú už len taký doutník. No hele. 4 slečny. Ksich na to máš, a už je ten doutník. Jakože... Doutník. 4. Lehce oděné děvy. Áno. Lepšie žádné, či vôbec odené devy? Žádné děvy, ale kluci. Ne. Počúvaj, jak by si sa s nimi dohovaril, keď nevieš, jak to sa ví? Sivo. Chcem zaplavat. Dylan, ideš. To bylo na kafe, jo, ty. To se to může vykopat tady celý. A hudba. To tady se nedá umělecky tvořit, jo? Počúvaj, a vieš, aké sample by tam boli? Keď by sa rýchlo hodil do bazénu. Toto je život, toto je. Takto sú žijú slovenskí umelci všetko. A za barákem policajti, jo? Čo, koho si myslel tým umelcom? Hlavne ja. To mňa, ne? No, No. ja. No tak Mňa. ty si jeden Mňa. vážny. Ty si jeden vážny umelc. A ty nebreč. Já to, jo. On tlačí někde jinde. Ty a ten záběr, jako zahrádka, a pak když odcházím záběrem dozadu, tak to je jeho hlava. Dylan, choreografiu si mi furt neukázal. Co bylo to máte? Ale nesvietí mu to, svietí mu to? Není vidět. Svíčí. Svietí. Nesvietí. Chtěl si opíkat busty. Opečeme globásky, špekáčky, nebo jak Začo by to neprídeme ani zajtra domov. Zajtra už jo, zajtra už jo. Na noc. Zajtra už jo, ráno o 9. No jsi šéf? No tak je, ale nie celkom. Celou dobu se říká, že jsi šéf. Hajkár jsi šéf. Co jsi říkal? Šéf. Šéf, ale vedúci svojho úseku. Taká choreoška. No, to mi nevadí.
A potom steny vidím, potom halucinácie, steny vidím. Dylan, ale však... Stena, ježiš, skáde, na diaľnici. Stena. Kedy to postavili? Dylan, ale však to jak ti fasa musí byť? My ticho sme v aute. Však to, že mi pomáhate. Veci triu. Tam, to je už tam. Tak spíval. Potom nahádžeme nejaký bordel. Kedy som jedol? A to teraz jedol, to ty spíš a jedta. No, už tak bež go. Som vidím. Spíš a ješ, to nedá. Hej, to... Počkej, já ji musím najít. To je ta moje kámoška, co byla s Počkaj, náma v Louně. a ty si myslíš, že my máme zpěvat? Ale... To my víme, že jste jak lunetik, že zpíváte mimo jako jo. Že my ju poznáme. No, tak Táně Ja môžem zavoláme. zarepovať. Happy Počkej, já birthday. to můžu vlézt. Hledat. Dylan diriguje. Já to ještě nemám. Táňa, teď. Ještě, dozadu. Aaaa! Ja ti stiahnem kameru, ty tam môžeš postaviť. Nechceš sa snímať, jak si skladám. Ukáž? Detailně ty nudle. Po ním. Stáňa a nudle. To tak silný tento. Zvedni to. To je jak bavky v telefonu. Halo. Ano, ano. Nevinka se pokakalo. Tak nás neste, nás je hodně, unesete nás? Ahoj. Happy birthday to you. Jo. Happy birthday to you. Jo. Happy birthday, my Táňa. Happy birthday. Maj, Stáňo. Slyšela jsi, tak všechno nejlepší za nás, za všechny, za kapelu D9. A běž se utopit. Za mě, Tady máme bazén. za pusu. Ale nežer to tak, prosím tě. Mám vás pozdravovat. Děkujem. A za chvilku jsme v Žadci, řekni. Halo, halo. Robko se pokakalo. Pavela? Slyšíš Co jsi mě? říkala? Špatně slyší asi. Jo, slyšíš mě? Slováci mají jiné telefony, viď? Dobré, dobré. Na uši. Čo robíš? Oni mají Oslavuješ už s tím kabelem ještě. věnečky? Jo, tak ať je v tu Jo, Chořicích. Dobré. No počkej, my jedeme do Žadce. S váma, řekni. Práve som sa dopočul, že ideme do Žadce. A na kuk. Tak přijedem na věnečky, jo? To čo vieš? Dobre? To je Čakaj bomba. nás. Ne, fakt Odovzdám výborný ještě věnečky. Ivanku. Tak dělá na Vánoce, že jo? No. No, tak Ahoj, kde a jste? velkou v Žadci hromadu. nebo ve Staňkovicích? Doma si jo. No tak to se stane pro ní. Tak zastavíme se No. pro tebe a pojedeme na kuk, jo? Uděláme mejdán. Vánočky, co to má? Tak jo, tak fajn, Jo, ty. tak zatím se měj a my se ještě osm, až půjdeme před to je Žadcem. neskutečné, My jsme ještě v bože. Domažlicích, víš? Jo, Kolik? Tak za hodinu a půl, za dvě. Neskutočné. ale za hodinku a půl, no. Jo? Tak jo, Stáni, ahoj. Jo. To bylo na měkko. To je bomba. Vajíčko. Bomba. Počuj, ty len Tak hudba, ale keď ideme, tak... Tak jdeme. gumy Teď okolo jdeme, teba. tak jdeme. Tak poďme. Tady kočka, tady kočka, hele. To má větší. A ty erotický ty pastiky, ty s tím venku, co nedáš? Bez baskerulský. Pes basket. Bez baskerulský. Toto je tu, ten pes baskejský. Tu ten černý. Tu ten? Hej. A ta svině vzadu. Počuje, bomba. počuje, To je krásná, viď? to je Jarik. Jarik. Tak je šťastný. Ten debil. Jo, to je krásné. Netajil normálně, polez go. Ale ze předu. Jaký sliva. Tak budeš brát něco? Jo, Mimozemšťan. Ale nemám vôbec. To na budúce. Ten blažený pohled, dívej. Jarik. Jarik.
A to fakt? Veronka. Já ti ukážu 5 třešní, který jsem nazbírala, jo. Verčoko, nemáš u nás. Slyšíš? Běž už si za kameru. Ne, běž. Jaký surové. Taky tam ti ukradnem. Kde máma? Vieš, jak sa kradnú bušty? Ne, nejde to. No, No, pokoj. Vyzývám ťa na súboj. No tak si tverou bušty. Keď nám popadajú, že to ide. Se mnou si nik... To je nám nada. Štraloky. Na zuby. To zuby predám. Teda 66 diabla. No, tak nikdy si nešiel vlastne. A, předmědoličný. Ty už zase s tou kamerou, ty už dej pokoj, ty. Kamera klapka. Televize znova, jo? Jo, televize znova. Tak co ještě, zelení. Hopsa, hopsínka. No, lepší jak nám. Hopsínka. Budeme tady gumici všichni. Ne, ne. Gumka. Mohou nalejít trošku do toho. Ne, ne. Bude povoľnejšia. Padni. Žádný cucání nebude. Cucáku. A pozri, Psali už jsme, na že nič. jste byli miminka. Čo to? Tak to sedni si. Vreckovku som nechal doma. Kurča. Jo! Tebe sa už vytvárajú, Robo? To teče. Čo je? Čo je? Ne, to je Martin. Celé ty. Ale tady toho bude.